Takže ahojte lidi, já jsem Poli Lovely, bohužel mi není vidět do obličeje, ale prostě abych mohla trošičku řídit. Dobrý den, babičko. Jdi to prdele. Co? Slyšíš, jdi do prdele. Dobrý den. Tak pozdrav. Pozdrav ty. Jenom dobrý den. Ježíš, tady je Takže ahoj, já jsem Poli Lovely a budeme natáčet šílenou babičku, nevím, jak se to mám dát. A teď chvilku stopnu. Takže už jsem od ní odjela. Takže já jedu zase svou cestou. Ježiši, to brzdění. Řekni ahoj do kamery. To nic neznamená. Zase můžete si mlávat. Ty vole. Se zabávu. Tomuhle říkám světovaná babička. Už víme, jak se to bude jmenovat. A dobrý den, paní světovaná. Co? Hej Julko, hele babičko, jestli kvůli vám dostanu jako na YouTube. Poli. Poli Lovely, spíš Poli by prdel. Co? Jdi do prdele. Na pennyboardu. A víte aspoň, kdo to vymyslel? Ha, jsem rychlejší. Čau! Co? Jo. Já jsem Tomu říkáte auta, takové kraksně? Co? Je Flintstoneová. Kurva zvolená. Tak prvé Lilian, potom Blackinka, Lily, potom Blackinka, stal se Lilian a potom Blackin. On se nejmenoval Lilian. Ne, myslela jsem tu kočku. Kocoura. Tedy bývalou kočku, která vyváděla furt. Tak jo, jdem se podívat na Blackinku. Blackina. Promiň. Halina. Se postavím tady od nějaký. A co bude dělat? Já nevím. Já si jdu momentálně zavazovat kaničku. Budem vařit. To je jako fakt. Co tady budete mít? Maršu! Nemám to tady dobře. Jo, Maršu, budem vařit. Marši! Sýr. Poslední video.
A já už jdu pryč. A kde budeme vařit? To je na polský voda. Ne, Anet, dej si mluvu do kapsy. Tady. Tak čím bychom začali? Tako fakt? Je tam hlína? No. Takže já se pro dnešek s vámi loučím. Takže čau.